Pomsta nekončí dobře, Sarah. Ty to víš. Nilah, takhle nám chceš pomáhat? To mi vyhovuje. Lux, viděla jsem, jak si porazila soumračnou hvězdu. To mě zkoušíš? Nech moje přátelé na pokoji, Morgano. Tohle je mezi námi. Když vyhraju, Poppy, ty budeš hrdina. Quinn, musíš to nechat být. Teď jsme strážci. Sono, ráda vidím, že jsi venku. Zahraj mi něco. Ahri, skutečná Ahri, ukážu ti, že umím vést. Akali, prosím, poslouchej mě, máš navíc. Pořád máš naději, Rakane. Já vím, že ano. Co máš v plánu, až to skončí, Syndro? Povídej! Xayo, nás opustíš, ale Rakana ne. Přiznej si to. Bolest a hněv, Rell, i to může být zdroj síly. Ukaž mi to. Ezreali, nech si ten svůj šarm pro sebe. Přijít o přítele. Mrzí mě to, Ekko. Nepřála bych to nikomu. Dobře, Jano. Já z tebe tu moudrost vymlátím. Vím, že ti na tom záleží, Jinx. Lux mi to řekla. Proč to skrýváš? Urgote, proč? Sorako, neboj se posloužit svým hvězdným světlem dobru. To jsi ty, soumračná hvězdo. Tvůj chaos skončí teď, tady a navždy. Taliyah, vím, že je toho moc, ale nemusíme se hádat. Pomůžu ti. Lulu, tvoje hvězdné světlo je speciální. Tak ať září. Niko, ty žiješ? Mám tolik otázek. Jak se daří tvé žábě? Co se stalo? Jak? Tohle musím zastavit. Temná hvězda? Konec? Co tím myslíš? Dobrá, legrace už bylo dost. A teď vstávat. Takhle dopadne temnota. Já tě zničím, barone. Jsi ve svém živlu, draku. Ale já taky. Je konec, Morgano. Skončila jsi. Akali, ne! Takhle to dopadnout nemělo. To jsem netušila. Najdu Xayu. Hned. Syndro, jak jsi nás mohla zradit? Rakan v tebe věřil. Vždycky v tebe věřil. Ale stejně, Urgote. Proč? Zoe, i kdyby byl náš osud spečetěn, ty ho nezničíš. Ne, to nemůže být pravda. Ty nemůžeš být pravda. Noční můra, nic víc. No, nějak jsem tě probudit musela. Omlouvám se. Temnota. Musela se mě zastavit. Tak další. Na odpočinek není čas. Přijdou další. Hezky, další degzemy. To nebylo hezké, ale beru. Muselo to být. Je to pořád stejně těžké. Začíná to dobře, Ino. 5 zářezů, to není zlé. 10 zářezů, jsem dobrá. 15, působivé. 20, měla bych to přestat počítat. Zkuste to ještě jednou. No schválně. Nepolevuj, vedeme si dobře. Pokračuj. Boj ještě neskončil. Každý drahokam je strážce. Bojujeme společně, stůj co stůj. Ale no tak, Ino, to vůbec nebylo strašidelné. Nezapomeň odpákat přísahu. No, aspoň i mně to přišlo vtipné. Ostatní hvězdy mě volají. Jdeme. Osud je zvláštní věc. Tak nějak si tě vždycky najde. To jsou vážně oni? Měla bych jít. Vrátím se. Akali, pořád tě... Postarejte se o to. Není mi moc dobře. Díky, Ino. Já věděla, že je na tebe spoleh. Bolí to víc, než jsem čekala. Ale jsem vůdce. Nemůžu ustoupit. Takhle se učím. Snad se mi to tentokrát povede. Mnohem lepší. Dobrá, jdeme na to. Díky. To jsem potřebovala. Kde mám posily? Pozor, přeskupit! Pozor! Hned tam budu! Ha, broskvovému ledovému čaji se to určitě nevyrovná. Spomál, Nech mi taky něco. Hele, medovka, tu máš nejradši. Akali, vím, že jsem byla odtažitá, ale věř mi, tohle zvládneme, společně. Strážci, za mnou! Hvězdní strážci už nejsou tajemství, tak jim ukážeme, co jsme doopravdy zač. Tak fajn, týme, žádné rozptylování, žádné chyby. Z města nevycházím často, je to fajn, nikdo mi to nesmí zkazit. A Ina taky. Drž se, Ino. Nepřátelé jsou silní, ale my budeme silnější. Jsem tady, jsem připravená. Ino, vypadá to, že máme společnost. Já mířím, ty střílíš. Takový nepořádek. Neříkej to tátovi, ten... Toho teď má hodně. Prostě 14letá holka s kouzelným králíčkem, co střílí hvězdné světlo. Nic nového. Ahri, Lux a spousta dalších. Ti vydláždili cestu. Jejich odkaz žije ve mně. Jsem hvězdná strážkyně, takže se mi splnilo přání. A ty ostatní? Za ty bojuju. Jelikož jsem vůdce, všichni vidí všechno, co dělám. Je čas ukázat jim, proč si mě první hvězda vybrala. Čím víc zla zastavíme, tím víc zachráníme lidí. Stojí to za to, ať to stojí cokoliv. Tahle moc neslouží jen k boji s temnotou, slouží i k ochraně těch, které mám ráda. Tady něco změním. Musím. Držíš se, Ino? Nejsem sama. Nebojím se. Přímo hleď. Pořád věřím v první světlo. Hezký den na záchranu světa. Přátelé, rodina? Další důvody nepotřebuju. Dospět znamená najít si vlastní naději. Chtějí boj? Já jim dám boj. My strážci čelíme svému strachu. Už jednou jsme temnotu porazili. A dokážeme to znova. Hvězdy společně osvětlují vesmír. Ještě pořád je čas to všechno napravit. Fajn. Bojuju, aby ostatní mohli jasněji plát. Pravidlo hvězdných strážců číslo 1. Nikdy se nevzdávej. Mise především. Žeň se vpřed, nikdy neváhej. Přísaha je víc než jen slova. Je to slib. Kde jsi? Já tě dostanu. No tak, no tak. Tady jsi. Označuju. Zaměřuju. Sakra. Těsně. A nevstávej. Dobrá trefa. Super. Hvězdné světlo, ke mně. Zapadlé. Teď. Nebudu jen tak přihlížet. Nesklamu. Kde pak? Sežehni je! Mě nezastavíš! Nažer se hvězdného světla! Na tohle jsem trénovala. Tvrdě do nich! Jiná možnost není. Máš poslední přání? Spoléhají na mě! Ině se nelíbíš! Za první světlo! Na ně, Ino! Tohle znamená válku. Dost bylo temnoty! Nikdy jsem tě neměla ráda.